tomhle kurzu jste se sešli pravděpodobně z různých fakult, ale sla určitě valná většina z vás je z přírodovědy. A z těch přírodovědců zase valná většina pravděpodobně studuje biologii nebo něco, co s biologií má velice moc co dočinění. Takže se na vám může klidně stát, že se vás někdo zeptá, hele, studuješ biologii, tak mi vysvětli, co to vlastně znamená ta ochrana přírody. Co to je? Každý o tom mluví, ale co to konkrétně znamená, že chráníme přírodu? Zkuste se nad tím teď zamyslet, co vy si vlastně konkrétně pod tím představujete. Co to je ta ochrana přírody? Je to to, že... Chceme, aby nějaké části té přírody byly hezké, aby jsme se tam mohli projít a líbilo se nám tam, bude hezký, zelený, nebo o co tam vlastně jde. A tohle je vlastně velice důležitá otázka, kterou si mnoho a mnoho lidí špatně vysvětluje, nebo zodpovídá. Ono dneska, současný vědění, současný přístup k ochraně přírody, nám říká, že nám jde hlavně o ochranu biodiverzity. Podívejte se, teď loni, v roce 2019, někdy v květnu, byly plné noviny biodiverzity zánik biodiverzity společně s klimatickou změnou zásadně ovlivní život na Zemi, tak jak ho známe. Shodují se věci z celého světa. O co šlo? Uh, mm, osmi na druhů vymře prej. S tím se něco, pokud s tím něco rychle neuděláme. Věci varují lidstvo a tak dále. Paneta je na prahu šestého hromadného vymírání varuje zpráva OSN. Co to je vlastně ta zpráva OSN a o čem se vlastně baví? Co to je ta biodiverzita? Než přejdeme k té zprávě OSN, tak se chvilinku zamyslíme nad tím, jak vlastně my definujeme biodiverzitu a co si pod pojmem biodiverzita představujeme. Takový nejčastější taková nejčastější definice biodiverzity se týká počtu druhů. Abych si přihrál plíčečku, tak hodně se o tom dočtete v těch dvou knížkách, kde jsem s kolegy Richardem Primakem a Janou Jirzákovou se zabýval právě biologickými principy ochrany přírody, tak kdyby vám ta knížka přišla do ruky, tak vřele doporučuju, je tam vlastně to, co se to, co se jako dneska považuje za současný stav vědění o biologii ochrany přírody. Vraťme se k té biodiverzitě. Počet druhů. Počet druhů není zase tak úplně jednoznačná definice. Představte si takovýhle pohoří. Skládá se z tří hor A ty písmenka A, B, C, D, E, F a tak dále uh, představují různé druhy. Tady v té první oblasti uh, máme tři oblasti. Každý máme tři hory. A v tady té první oblasti má, uh, máme tady tři, šest druhů, tady pět druhů a tady sedm druhů. V průměru teda máme šest druhů na jednu horu. Celkem dohromady tu ale máme sedm druhů. Jo, protože A až, až, G. A podíl těchto těch dvou, 7 lomeno 6, 1,2, nám udává, jak moc různý jsou ty e, bioty těch hor od sebe. Oni jsou si velice podobní, proto je tohleto číslo velice malý. Uvidíme dál. V té druhé oblasti máme taky tři hory, a tam je dohromady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ne, 10 druhů, když to sečteme. Protože ty se v opakou, to de 10 druhů celkem. A průměrný počet druhů na jednu horu je 3, jsou 4, 2, 4, 5. Průměrný počet druhů jsou teda 4 druhy. A podíl tohodle, lomeno tím dele, činí 2,5. Vidíte, že je to větší číslo. A skutečně, když se podíváte na ty hory, tak na každé hoře něco jiného. Zatímco tady jsou ty druhy zhruba stejný. A v té třetí oblasti máme Průměrný počet druhů 3, 2, 3 a 4 dává průměr 3. Celkem máme 2, 3, 4, 5, tohle je stejný, 6, 7, 8 druhů. A podíl těch 8 na 3 dává 2,7, čili ještě větší je ten podíl, ještě větší různost mezi těma biotama na těch třech horách je v téhle třetí oblasti. Takže my tu hned máme tři míry biodiverzity. Jedno je prostý počet druhů. Vprůměrujeme si počet druhů na všech těch horách a dostaneme nějaký počet. Z toho hlediska je druhově nejbohatší tohleto pohoří. A to má v průměru na jednu horu šest druhů. Nejchučší je tohle, protože tam jenom jsou tři druhy. A když se ale na to díváme z celého Regionu, celý tý v oblasti, z hlediska celý v oblasti, tak nejbohatší je tahle ta oblast. Ta má celkem 10 druhů. Nejchudší je tady ta, přestože to vypadá, že tam je druhů fůda, tak oni se hodně překrývají a celkem je jich jenom sedm. A tady to, či tomu prvnímu se říká, bych nezapomněl, alfadiverzita, diverzita, tomuhle, se říká gamma diverzita a podílu těch dvou se říká beta diverzita. Ta beta diverzita vám ukazuje, jak moc rozrůzněný jsou bioty mezi těma jednotlivými horama v daném pohoří, když si vezmeme tenhle příklad. Čili největší rozrůzněnost mají, je, nebo k ní dochází v té třetí oblasti. Prostě co hora, to úplně jiný druhy. Akorát to Ečko je tady společný. Zatímco tohleto má nejmenší biodiverzitu, protože sice je na každé hoře fůra druhů, ale ty druhy jsou skoro stejný. A teď podle toho, co nás zajímá, o co nám jde, tak podle toho bereme tu či onu biodiverzitu, nebo to měřítko biodiverzity a z něj teda potom vycházíme. A ono to komplikuje ještě jednu věc, že tyhle ty druhy nemusí být všechny stejně vzácný. Když tady budete mít 18 druhů kobáru, tak dobře je tam veliká biodiverzita, ale jako asi z toho radost mít nebudem. Když tady budeme mít třeba míň, ale osm druhů velkých savců, lvy a tygry a e, levharty a takové věci, tak e, to asi pro nás bude ochranářsky zajímavé. Čili vždycky, když se bavíme o biodiverzitě, musíme si definovat, o, jakou, o jaký druh z té diverzity nám jde. A o to jestli bereme všechny druhy, co tam jsou, anebo jen ty ochranářsky zajímavý druhy, ty, u kterých je nebezpečí, že by mohli vyhnout. Aby se to ještě zesložitilo, tak ta biologická diverzita se, nebo se na ní dá nahlížet z různých úrovní. Z úrovně genetický, druhový a diverzity společenstv. Genetická diverzita je tady definovaná, nebudu číst, ale jejím příkladem jsou třeba různý starý, dnes už téměř neznámý odrůdy jablek. Tady máte čtyři odrůdy jablek, tady popsaný, a to jsou odrůdy, které se kdysi tady pěstovaly, a dneska, protože v supermarkety mají zájem o ty krásně vypadající a prostě jim jde o pár hlavních druhů, i Daret a Jonatán a takovýhle, tak prostě tyhle ty druhy v podstatě zanikají na úbytě. A přesto je velice důležitý udržovat v rámci těch jabloní, když o nich mluvíme, genetickou diverzitu, čili různé odrůdy, protože každá ta odrůda může být rezistentní k něčemu jinému, k mrazu, k nějakému škůci a když budeme mít problém, tak možná ještě budeme rádi, když si nějaký rouby z té odrůdy, která je rezistentní, vezmeme a začneme ji víc pěstovat. Čili otázka genetické diverzity, která by taky měla být ne zcela opomíjená a je důležitá i pro nás kolikrát, když chceme si v tomhle jednoduchém příkladě zajistit, aby jsme měli úrodu jablek. Druhová diverzita, ta je taková nejčastěji používaná a představuje variabilitu druhů, ale i společenství v nebo já nevím čeho všeho. Příkladem takového ekosystému s vysokou druhovou diverzitou je je třeba tropický prales, Tady to jsem nafotil v Ekvádoru, v Jižním Ekvádoru, poblíž města Zamora. Fúra, to je prostě takový, taková oblast, kde je kvanta, kvanta orchidejí. V jedné z budoucích přednášek se tam podíváme a ukážu vám to blíž. Nebo třeba rozkvetlá prérie. Já nevím, kdo zás rád čet indiánky, májovky a podobné věci. Ale já jsem si vždycky préry představoval jako, jako prostě velikou, velikou, louku. A ona je to veliká louka. Ale když, ona zrovna, když se vám podaří tam přijít zrovna, když ona kvete, tak je to strašně, strašně pestrý. Tady vidíte ten, tu, tu, druhovou pet, pestrost kytek, na té prérii, tohle to je v státě Idaho na západě USA. Jsem to fotil. No a takovou nejvyšší druhovou diverzitu máme, ne, ne druhovou, diverzitu máme, diverzitu společenstv, čili různých ekosystémů, krajiných prvků, biomů, bioregionů a takhle. Ukázka je třeba tady, co jsem fotil v Čitvanu, to je národní park na jihu Nepálu. A fotil jsem to směrem, jako na ten vysoký Himálaj. A vidíte tu právě tu krásnou diverzitu jednotlivých biomů. Tady dole v tom čitvanu máte mokřady a takový sálový lesy a tyhle. A nad tím jsou potom různé lesy s rododendronama takhle. No a takhle končí to potom prostě horskýma, velikánama, kde už teda moc té živý biodiverzity nenajdete. A čili vidíme, že ta biologická diverzita se dělí i podle úrovní na genetickou, druhovou a diverzitu společenstev. A kde, kde vlastně tu diverzitu e, můžeme na světě najít? E, těm místům, kde je vysoká biodiverzita, se říká Biodiversity Hotspots v angličtině. A zeleně jsou ty původně navržený tím Myersem, Myersem v roce 2000, a později se doplnili ještě to modře e, další další hotspots. Mezi ty hotspots patří jedna části oceánu, tady máte Tichý oceán, a i východ Atlantický oceánu, Karibik. Máte zase Tichý oceán z druhé strany, že? A oblast kolem Nového Zelandu. Tady je celá ta jeho východní Ázie. Hodně, hodně je tam Nová Guinea, takovýhle. Oblast kolem Madagaskaru, Východní Afrika, mediterán. No a tady jsem říkal prostě a hlavně potom pásmo Ant v Jižní Americe a Amazonie. Prosím vás, tohle je vzatý z knížky, kterou budete mít, ještě nemáte, ale budete mít tady v literatuře. A můžete si o tom přečíst více. Já teď v této té krátké přednášce se tím nemůžu zabývat do detailů, ale doporučuji jako doplňkovou literaturu na čtení právě tu knížku, která se jmenuje... Ehm, no, ehm, nějak. nějak se jmenuje... Ehm. Biodiverzita a divo, divočina v čase klimatické změny. Budete to mít teda v classroomu jako doplňkovou literaturu. Já už se k ní nebudu vázat, ale dost, dost toho, co tady mluvím o těch hotspots a tady těch věcech, je právě v té tej, tej knižce. Nebo v té kapitole do knihy, kterou, která ještě vlastně nevyšla, kterou teprve připravujeme. Tak. No a vraťme se zpátky k, tý, k, tomu homebooku, co nastal v roce 2019 květnu. Tehdy totiž vydala mezivládní platforma pro biodiverzitu a ekosystémové služby. Intergovernmental Platform for Biodiversity and Ecosystem Services, uh, globální zhodnocení, takovou zprávu o stavu biodiverzity a ekosystémových služeb na celém světě. Uh, kdo byste se zajímali víc, tak tady je odkaz na to na netu. Uh, já jsem v tomhle měl to štěstí uh, participovat. Takže pro mě je to takový děťátko, který jsme si hejčkali a rád o tom povídám. A ta IPBS, ona vydává sérii různých zpráv. Vydala zprávy o opilovačích a teď si pak ty jednotlivé individuální zprávy o Evropě a Centrální Ázii, Ázii a Pacifik a tak dále. A v tom v tom květnu 2019, 6.5., vydala tohleto. Byl kolem toho obrovský štrumec. Já jsem se strašně bavil. My jsme měli v té době právě takový závěrečný jednání v Paříži. A novináři na to byli jak diví. A i český, prostě televize a všichni tyhle ty, chtěli honem být první, aby věděli, co v té zprávě je. že my jsme měli embargo na to. Takže jsme nesměli povídat, tak jsem musel být jako velice opatrný. No a jako bylo někdy těžký těm novinářům odolat. To je opravdu, je to zkušenost. Tak a co, jak, jak vlastně vznikalo to globální posouzení? Jo? To nebylo jenom tak nějaký, v, v, nějaký, tady je takový had, jak to vznikalo, ale spíš já to popíšu. Um, to nebylo jenom, že si pár věců sedlo a udělalo nějakou zprávu. E, tam nás tam bylo 145 takových e, e, takzvaných vedoucích autorů, lead, lead authors, a e, ty byly vybraný právě nějakým komitétem od OSN a e, Kruce jsme měli ještě dalších 310 přispívajících vědců, odborníků na jednotlivý témata. Zdenka Kředová byla mimo jiný mezi těma 145 taky, která tady současně přednáší chráněný území. Já jsem byl dokonce z začátku jeden z těch asi 24 hlavních, ale pak se to vzdal z časových důvodů, to se nedalo prostě stihnout. To by člověk musel dělat jenom tohleto a my jsme na tom pracovali tři roky. A to bych tři roky prostě nedělal nic jiného než tohle. Byli jsme z 50 zemí a my jsme vybrali desítky tisíc odborných článků přes Web of Science. Přes klíčové slova jsme si našli biodiverzita a něco na no biodiverzitu je, já nevím nějaký miliony článků, takže jsme to museli zredukovat, ale zredukovat zase tak, aby všechny ty zajímavé relevantní články, nebo pokud možno všechny jsme tam měli. No nakonec prostě po dlouhé době e, n, a vybírání nás tam, jsme tam vybrali 15 000 relevantních článků. Když jsme si rozdělili mezi sebe, takže si to e, porovnáte, každý měl asi 100 článků a z toho nakonec zjistil, že něco třeba není úplně relevantní a udělali jsme z toho takovou velikánskou databázi a z té databáze potom jsme vybírali teda výsledky. Ta celá zpráva má jenom pro vaší představu 18 stránek. Čili přelomová je v tom, že čerpá z nebývalé rozsáhlé literatury a stojí za ní eh, velice silný tým stovek vědců. Je to, eh, vy jste určitě slyšeli o mezivládním panelu pro klimatickou změnu IPCC. Ten je mnohem starší než my, než to IPBS a vydává taky různé posouzení, předpovědi a tak dále. No a my jsme jejich taková mladší sestra, by se dalo říct. K jakým základním závěrům jsme došli? Došli jsme k tomu, že rozmanitost druhů klesá na celém světě v míře, která je dosud nevýdaná. Celosvětová míra, čili rychlost za jednotku času vymírání druhů, je nyní až stokrát vyšší, než činí průměr za posledních 10 milionů let. Oni pořád vymírají nějaký druhy že za normální situace. Ale to, co se děje za posledních několik set let, je prostě extra, stokrát vyš, víc než stokrát vyšší, než, než se dělo za posledních 10 milionů let. My máme, se odhaduje, eh, asi, existuje asi 8 milionů druhů rostlin a živočichů. Eh, ten odhad je. Skutečně odhad, že jo? Protože ne, zdaleka ne všechny jsou popsaný, takže musíme trošku extrapolovat a tak dále. A dohodli jsme se, nebo vě, ne my, ale prostě ty, v těch článcích, který jsme probírali, že těch 8 milionů je takový rozumný odhad eh, biodiverzity, druhový, alfa-diverzity na světě. A z toho 1 milion, čili jedna osmina, je ohrožená vyhnutím. A mnohý z těchto druhů můžou vyhnout během nejbližších desetiletí. A početnost původních druhů na většině hlavních suchozemských stanovišť poklesla nejméně o 20 A to většinou v, po v posledním století, nebo v 20. století, po roce 1900. Když si to vezmete od 16. století, kdy začal takový boom, když člověk se začal rozpínat, tak zaniklo působením člověka nejméně 680 druhů obratlovců. Působením člověka. A tyto ztráty jsou všechny, o kterých povídám, jsou přímým důsledkem lidské činnosti a představují přímou hrozbu i. Pro lidský blahobyt ve všech regionech světa. To si málo kdo uvědomuje, že nějaká biodiverzita, a se k tomu za chvíli vrátím, může ovlivnit i náš blahobyt. Každýho z nás, každého člověka. Díky tomuhle právě rychlému vymírání se začíná povídat o tom, že žijeme v etapě takzvaného šestého největšího hromadného vymírání organismů v historii Země. A respektive na jeho začátku. My jsme se ve škole učili, že v historii, v historii země Koule bylo pět masových vymírání. Tady je máte vyjmenovaný. A nebudu to číst. Ono to je trošičku složitější, ono jako dobře, lidi se shodli, že bylo pět skutečně velikých, ono jich bylo víc, někteří byli menší, ale těch pět bylo skutečně snad největších. No a v současné době jsme prostě na začátku toho šestého. Já to vždycky přirovnávám, přirovnávám ke sjezdovce, že jsme ještě na vrcholku. Teď jsme si slezli z lanovky a jsme na takové té placaté horní části té sjezdovky. A ono, jak jedeme dál, tak se to čím dál tím víc zrychluje. A čím díl to necháme, tím se dostaneme na strmější část té sjezdovky a tím hůř se nám bude vracet zpátky. A e, možná, že se nám to nakonec vůbec nepodaří a už, že už prostě sjedeme až dolů. A tohleto šestý vybírání má jedno unikum, jednu zvláštnost. Je to poprvé v historii Země Koule, kdy to vymírání způsobil, způsobili živý organismy. Dřív to byla nějaký pád meteoritu nebo výbuch sopky, který prostě změnil klima a tím pádem teda vymřelo fůra druhů. A teď poprvé to způsobil jeden jediný druh organismů. A je to dokonce druh, který sám sebe považuje za inteligentního. Jenom aby jsme měli nějaké čísla, tak během posledních 18 let, já mám data do roku 2013, vyhynulo 799 druhů. Dalších 61 druhů vyhynulo ve volné přírodě, takže se chovají jenom někde v zoo a botankách. Dalších přes 40, 4 tisíce druhů je kriticky ohrožených a přes 6 tisíc je pauze úvozovkách ohrožených. A tohleto počítáme jenom ty druhy, o kterých víme, které byly nějak popsaný. Mnoho dalších vyhne, ani se o tom vůbec dozvíme. To je, tady máte zdroj, přečte si, koho by to zajímalo blíž. Jenom jeden, jedna ukázka. Něco, co si, když vám řeknu něco o chvostoskocích, tak si řeknete, na no, co to vlastně je, že jo? Ale ptáka zná každý, že jo, ptáky, že existují nějaký ptáci, savci. A, tak e, rychlost vymírání ptáků a savců tady je ukázaná v 50 letech intervalech, vždycky kolik vyhnulo za těch dotyčných 50 let. A toto je vždycky procento vyhynulých z celkového počtu známých druhů v tom intervalu. Čili tady vyhynuli 4%, a tady nic, tady vyhynuli 2% a tak dále. A vidíte, že nejvíc z těch vyhnutí, k nejvíc vyhnutím dochází na ostrovech, kde jsou malí a jsou tam malí populace těch druhů, no a snadno vyhnou tím pádem. Na pevnině jsou taky nějaký, ale je jich mnohem míň než na těch ostrovech. tady to vypadá, že jako dochází k nějakému poklesu, ale je to otázka, jestli to není nějaký artefakt, že, my za vyhynulý považujeme oficiálně pouze takový druhy, který nebyly spatřený po 50 let. No a když tady máme, máme interval, který nastal před méně než 50 lety, no, tak tam fůru druhu vůbec si nemůžeme jako vyhynulý do těch vyhynulých započítat. A další věc je ta, že my tu přírodu vlastně ani pořádně neznáme. Já tady mám pro různé taxonomické skupiny takovou tabulku, kde mám to modrý, to jsou vždycky popsaný druhy. A to zelený jsou nepopsaný druh. A když se podíváme na rostliny, ty nám neutíkají, že jo, sedějí na jednom místě, tak většina z nich bude pravděpodobně popsaná. Uh, něco podobného je pro obratlovce, tam je výjimka, že by se našel nějaký nový obratlovec. No, ale když jdeme na houby, třeba, tak procento popsaných hub je. Mnohem menší než skutečný počet druhů, který odhadujeme, že tady existuje. Totež o hmyzu, protože o hmyzu se říká, že ho bude asi 5 až 10 milionů, a my jsme popsali slabý milion, čili jsme někde na nějakých 20% možná popsaných druhů a tak dále. A když půjdeme na ty balí viry, bakterie, tak z těch těch popsaných skoro nic, že Uh, ale i když se podíváme na ty celkem známé věci, jako jsou různý, já nevím, třeba motýly. Uh, Synanthenon Sofnery je tady ta nesitka. Ona patří do motýlů, do Lepidopter. A uh, v roce 83 uh, ji objevil na Šumavě, na proskoumanej Šumavě, Karel Špatenka A je to nový druh motýla pro svět. A přitom je to taková skupina, kterou sbíral v té době prostě každý druhý kluk, že jo? Chval, prostě zval holky na sbírku Jo. A přesto teda se našel nový druh motýla pro svět. I na profláklej Šumavě. Vraťme se na to IBBS. Dobře, rychlost vymírání je katastrofická, a co jí způsobuje? My jsme definovali pět hlavních příčin vymírání. Ta hlavní a největší je změna ve využívání pevniny a moře, která vede ke ztrátě přirozených stanovišť. Za chvilku se k ním dostanu, co to jsou ty přirozené stanoviště. Potom harvesting, prostě využívání zvířata, rostlin. Tam to se jedná především o průmyslový rybolov, čili o vodní ekosystémy. Který ohrožují potom ty rybí populace. Klimatická změna. Tam dochází k fůže zajímavých, je není čas teď tady se o tom bavit moc, ale uh, klimatická změna vám může způsobit třeba takové zajímavé věci, že máte, uh, já jsem mimo jiný, jedna z skupin, kterým se zabývám, je, jsou mšice a jejich predátoři. A vemte si, že na jaře, když se otepluje, tak oni reagují na průběh teplot a e, prostě probudějí se a začnou aktivovat. A nějak se e, teda to vyvinulo tak, že ty sluníčka, kterými jsou ty predátoři, že sluníčka, pestřenky, já nevím, chryzopy a takovýhle, tak e, ty se probudí zrovna tak akorát, když e, začnou aktivovat pšice a začnou je žrát. Ale teď při klimatické změně Nastane tohleto dřív, to oteplení na jaře. A teď tyhle ty hmyzáci můžou být zmatený. Každý z nich může zareagovat jinak. A může se stát, že třeba mšice se zareagují dřív, začnou se množit a ty sluníčka budou chrápat dlouho a když přijdou, tak už je těm šit stolik, že už jim moc neublíží. Ono se se stává takhle taky, ale, ale, může to být ještě horší. A tím pádem můžeme mít nějaký, nejednou prostě, jako teď máme kůdovce, tak můžou nám prostě se tady namnožit díky klimatické změně třeba mšit třeba. A další čtvrtý, Jo, no tak takových věcí je ještě fůra prostě, která, která který by se, o kterých by se dalo mluvit s klimatickou změnou. rostoucí množství odpadů taky způsobuje velký vymírání. A šíření invazních druhů vzhledem propojení světa globální, globalizace světa, že jo, lítá s letadlama, sem tam, převáží se zboží, no a s ním se převáží různý taky invazní druhy, my to nechceme, ale oni se tam někde prostě najdou v tom kargu. A když jsme se teda bavili o tom ztráta e, mm, přirozených stanovišť, kde máme ty přirozené stanoviště? A proč nás vůbec zajímají? No, přirozené stanoviště nás zajímají proto, že tam do, se, já, ono, já to trošku personifikuju, ale že se tam ukrývají ty druhy, které by už jinde prostě nepřežili. Když si to aplikujeme na Českou republiku, no tak na Šumavě prostě budou přežívat druhy, které by na řepkových, na, řeku, na řepkových, polích nepřežili, protože se to tam hnojí a, a každý rok voře. Čili kde máme oblasti divočiny? Tady jsou nakresleny oblasti divočiny větší než hektar, z méně než, kde, kde není moc lidí, či méně než pět obyvatel na kilometr čtvereční. Zase vidíme, že to je Amazonie, že to jsou borální lesy tady v Kanadě, ku podivu i, i pouště, severomecké pouště, Sahara, borální lesy tady na Sibiři. Papua Nová Gvinea a tak dále další oblasti, prostě australské pouště a tak dále. Červeně jsou tady vyznačeny ty hlavní, ty hlavní hotspoty, to znamená Amazonie, ty pouště, tady to, Miombo, Miombo, Pane, Končský prales a tak dále, ta Papua. Prosím vás, tady nenutně, protože tu jsou ty pouště, jo? nenutně to musí znamenat, že tam je vysoká biodiverzita. Ale je tam málo lidí a jsou to velké oblasti, kde člověk v podstatě nic nedělá. Čili jak jsem říkal, největší hrozbou pro přežívání druhů je ztráta a degradace přírodních stanovišť. To znamená takových stanovišť, u kterých člověk nezměnil jejich původní druhový složení. Prostě jsou to stanoviště, které tu byly po tisíce, desetitisíce let. A evoluce prostě tu vytvořila jakýsi druhový složení. A... Ty stanoviště měly dopasovat. To štěstí, že tam nepřišel člověk, když to zase prerezoval u nás s motorovou pilou a že ty lesy třeba nevykácel. Předtím by změnil druhový složení, tak jak to udělal třeba dole na Šumavě, v vnějších polohách Šumavy, kde původně byly jedlobučiny, tedy směsice jedlí a buků. No a lidi to vykáceli používali to dřevo, ty bukový bok, dříví je skvělý na sklářský pece, tak tam prostě postavili sklářský pece a používali tohleto dříví. Pak jim ještě pomohl kůrovec, že jo, na konci 19. století. No a když teďko to chtěli opět zasázet, tak si řekli, no nejvýhodnější finančně je tam zasázet smrk, tak tady do té oblasti, kde smrk původně, jako on tam taky přežije, ale tak jako ve směsici prostě s těma ostatníma druhama, tak prostě tam nasázeli monokultury smrku, no a z toho máme dneska potíže a to je po celé republice tady to. Nicméně vraťme se teda tu k té ztrátě a degradaci stanovišť. Tady se je procento ohrožených druhů v různých taxonech, savci, ptáci, obojživelníci, nahosemení a Procento ohrožených druhů. A vidíte, že suverénně tady vede ztráta a degradace přirozených stanovišť. To je to, co jsme s tím IPBS právě k tomu našli, e, e, nebo došli, že tohle to je to nejhorší. Nadměrný využívání, e, čili vysoký odlov, rybolov, anebo a prostě tady lov, jo? lov prostě nosorožců na, na ty rohy. A pro čínskou medicínu a co já vím, invazní druhy, choroby, znečištění a tak dále, ale hlavní jsou ty degradace stanovišť. Pak si musíme uvědomit ještě jednu věc, že vyhnutí je jednou pro vždy. E, ono, když máte auto a nabouráte ho, tak ho dáte do servisu, no a za měsíci přijdete a auto máte jako nový. Ale když je někde nějaký druh a vy ho vyhubíte, tak už nikdy nikdo v životě ten druh znova nezrekonstruuje. Ale no jde prostě vytvořit nový druh, aspoň my to teda neumíme. Zatím a těžko někdy budeme umět. Takže z toho všeho plyne, že abychom zabránili vyhnutí druhu, který je teď opravdu enormní, díky té zprávě, nebo jak píše ta zpráva IPBS, tak. tyto druhy, který do značné míry je pouze na přirozených stanovištích. Tak proto tady zakládáme národní parky, abychom tu přírodu uchránili před lidským vlivem a aby ta příroda mohla dál žít svým tempem, svým životem a e, nedocházelo k ní, nedocházelo v ní k tomu masivnímu vymírání, ke kterému dojde když prostě do té přírody šáhneme. Takže snad jsem vás tak trošičku vyzbrojil znalostma o tom, co je biodiverzita, a co způsob, že, že teda ubejivá, a co způsobuje ten ubytek. já, když se takhle s bavím, tak jo, lidi, kteří prostě do biologie nic nedělají, tak říkají, prosím tě, a k čemu to je ta biodiverzita? Jo? Auto, to je k něčemu prostě, když mám pěkný auto, to jsem borec, že jo? Nebo když si můžu koupit, když mám plný regály a můžu si koupit pěknou pračku nebo televizi, že jo? Já můžu si vybrat prostě mezi zbožím. Tak to je prostě luxus pro mě. A co nějaká biodiverzita? K čemu, k čemu mi je ta biodiverzita? A na to byste si měli taky odpověd. Co byste řekli? K čemu nám je to biodiverzita? Jo. Jo. Tak já tu jenom naznačím něco. E, víc mám, e, vám můžeme, je napsáno v těch našich knihách, e, co máme s Richardem Prybakem a Janou. E, jo, ta biologie ochrany přírody, tak kdybyste chtěli nějaký další argumenty, podívejte se tam. E, Čili proč potřebujeme biodiverzitu? Jenom pár příkladů. Opilovači. Teďko a IPBS taky vydala jednu speciální publikaci, která se týká právě opilovačů. A tam ukazují, že opilovači právě ubývají nevýdaným způsobem. No jo, jenže fůra našich plodin je závislá na hmyzácích, který opilují jejich květy. Když nebudeme mít opilovače, nebudeme mít plody. Jabka třeba mimo jiný taky. A co budeme jíst, když teda ty plody nebudou? E, jo, na tohle to lidi dost slyší, protože si dovedou představit, že holt v těch supermarketech, supermarketech najednou nebudeme mít prostě e, jabka třeba. Nebo budou strašně drahý. Léky. Druhá věc. Málo kde si uvědomí, že 75% léků na rakovinu je biologického původu. A teď já jsem tady měl ještě jiný, jiný procenta, teď si je nepamatuju přesně, ale vaná většina antibiotik je má původ v organismech, že jo, houba, pedicilí, tetracyklín, to jsou všechno houby. Jo. A bez nich prostě ty léky nebudeme mít. Pokud, pokud nám ty, ty organismy, které nám poskytují tyhle ty léky, vychcípají, no tak je nebudeme mít. A nebo my neustále hledáme, objevujeme nové léky. A velice často objevujeme právě v přírodě. Zjistíme, že něco, má nějaká houba nebo nějaký prostě, nějaká potvora malá, nám může pomoct při léčení nějaký hnusný nemoci. Teď zrovna se hledá, teda já nejsem imunolog, tak nevím, jak to je s tím koronavirem, ale, ale hledáme vakcínu na koronavirus, že jo? No, co? Možná, že někde je nějaká, nějaký organismus, který by nám proti němu mohl pomoct. Nevím, jsem lajk v tomhletom, ale jestliže my svoji hloupostí prostě zničíme jeho přirozené stanoviště a tím pádem zničíme i tenhle ten druh, no tak prostě jsme přišli o volek. Rekreace. Budeme se v rekreovat v supermarketech, nechceme spíš teda se dostat někam do přírody, když si chceme odpočinout, do klidné přírody a tam se projít po horách a podobně. Turistika, vůbec. Ano, tohle, to je náš ideál. Tohle to je ideál pro množení koronaviru, když už jsme teda u toho koronaviru. Jo? Když jsou lidi takhle u sebe, tak se krásně ten koronavirus namnoží. To díky tomu, asi jsme teď zrovna na podzim, v jednej, jsme došli k té k druhé vlně do značné míry proto, že se lidi vlátili z Chorvatska a odkud to potom přinesli. Že Druhý aspekt bude asi to, že začal školní rok a děti prostě se dostávají do tříd a jsou tam, interagují mezi sebou. Ale tenhle ten masový turismus určitě přispívá k šíření nemocí. Tak, vraťme se zpátky od Těch hnusných věcí, k tomu, dobře, druhy vymírají. A co k tomu potřebují, aby nevymírali, aby přežili? Co pak asi potřebují? Dovedete si uvědomit, co potřebují? Jedna věc je, že potřebují, aby měli velkou plochu, dostatečně velký areál pro přežití. A řeknu vám proč. Zase tady detaily v těch našich knížkách. Krásný příklad je, a ono je jich víc, ale tohle je asi nejhezčí příklad, na ovci tlustorohy, která žije v, na západě USA. A vědci sledovali fůru stát, té ovce tlustorohy a sledovali, kolik, jaký procento těch populací přežije, když budou malí, větší, větší, větší. A sledovali to, a to je právě na tomto cený, sledovali to po 50 let. Začali, a já vám nařeknu přesně, s kolika populacema, a ty populace postupně prostě vymíraly. A když začali s populací, s, nějakou, s nějakým stádem těch ovcí, kterých bylo 50, 15 či míň, tak během 30 let z nich přežila polovička z těchto států. A oni měli hodně stád takových, kterých, kde bylo 15 nebo méně ovcí. A z nich přežila polovička. Do 40 let přežilo nějakých slabých 20%, a po 50 letech už nebylo žádný. Totež pro větší stáda 16 až 30, 31 až 50. Všechny, takoví, všechny stáda, které na začátku v roce 0 měly méně než 50 jedinců, do 50 let vychcípaly. Stáda, které měly mezi 50 a stovkou jedinců, se taky vycípalo, jak vidíte, ale přesto i za těch 50 let jich zhruba 50% jedna polovička zbyla. Ale to taky není příliš pozbudivé. Teprv stáda, které měly víc než 100 jedinců, přežili a přežili prakticky všechny těch 50 let. Z toho teda usuzujeme, že ta ovce tlustorohá, potřebuje stádo aspoň těch 100 jedinců, aby přežila. Ono se tomu říká, tomuhle kritickému číslu pro ovci tlustrohou těch, těch 100 jedinců je takzvaná minimální životoschopná populace. Minimum viable population. Tohle to nebylo dělané samozřejmě jenom na ovci tlustroje, bylo to dělané na vůře dalších zvířat a, a rostlin a e, ukazuje se, že prostě je dost obecné e, pravidlo, že pro jednotlivý organismy existuje nějaká minimální životaschopná populace, která je potřebná proto, aby ten organismus, ten druh přežil. No a k tomu, aby měl dostatečně velikou populaci, musí mít kde žít, musí mít dostatečně veliký areál. Čili když my se tady třeba hádáme o velikost, já nevím, bezásavých ploch na Šumavě, já jsem střížený tyho Šumavou, tak mám všude prostě dávám příklady ze Šumavy, ale je to tak, tak to není proto, že bychom se tam chtěli hrát a že bychom chtěli mít velkou laboratoř. Ne, to je proto, že Mnoho místních druhů potřebuje skutečně dostatečně veliký areál. Já vám to ukážu na příkladu takového to proflátlého druhu, a to je tetřev. <kly> Současná velikost populace Tetřeva na Šumavě, a to mídělo teda globálně Šumava, če, na česká část, německá část a ještě prostě ta e, KKO Šumava, ne? tak je tam v celé téhle ty oblasti je něco mezi 550 a 570 jedinci. Tady můžete, můžete najít zdroje, jak k tomu lidi přišli. A... Jak to, jak to, spočítali? Oni třeba jim nechodí na sčítání lidu, že o to museli něco vymyslet. A oni e, lidi chodili a sbírali trus toho třeba. Ideální doba je v zimě, když je, když je sníh, tak ten trus tam no, takhle krásně vynikne. A pozbíráte ho a uděláte chr, e, genetickou analýzu toho trusu. E, zjistíte DNA toho původce toho trusu. A pak si pak si vynesete počet genotypů, který jste našli, versus počet trusů, který jste zanalizovali. Jo? Čili když jste zanalizovali 25, budeme tomu říkat trus, 25 trusů, tak našli 20 genotypů. Když zanalizovali 75 trusů, tak našli, já nevím, 25, jo? nebo kolik. A tak dále. A tahle ta závislost má asymptotu a to je počet genotypů, který byste našli, kdybyste zanalizovali nekonečně mnoho těch trusů. A to je teda odhad té velikosti populace. No, v celkem logicky. Takže tohleto je odhad současné velikosti populace, to je třeba na Šumavě. A ta minima, minimum viable population, čili minimální velikost, který je možný dlouhodobé přežití, sorry, tady je chyba, je 470 jedinců. To zase, teď vám to tady nevysvětlím, a to je té složitější, kdo má zájem, najděte si tenhle ten článek, tam to je. Čili my jsme, ano, jsme zatím na tom dobře, jsme nad tou minimum viable population, ale jestliže uděláme chybu, tak máme smůlu a můžeme se dostat pod tuhletu kritickou hladinu a potom dopadneme jako s, s malýma stádama, ty ovce tlustorohý prostě e, bude to do háje. E, Co na toho Tetřeva působí? Kde můžeme dělat chybu? Tady jsou dva případy. <kly> analýzy, co, co, co mu škodí. A tady to je vzdálenost od zimní rekreační aktivity, to znamená, já nevím, lanovka, běžecká trasa, takovýhle věci. A tady to je hladina stresových hormonů, který našli v trusu Tetřeva ve Švýcarsku, v závislosti na intenzitě právě toho turistického ruchu. V místech, kde, které byly blízko nějaké lanovky, běžecké trasy a tak dále, bylo měly ty Tetřevy hodně stresových hormonů. A teprve když se dostali někam 500 metrů daleko, tak jim ty stresové hormony. Klesly na nějakou minimální hladinu. oni to prokládali tady parabolou. Já bych jako to proložil spíš nějakou negativní exponenciou. Tady to nevím, že by měli jako stres z toho, že jsou příliš od a daleko od člověka, tomu nevěřím. Prostě tady bude spíš nějaká negativní exponencia nebo něco takového. Je to jeden, jeden údaj, jo? takže to jako... No. Ale v každém případě teda čím dál od člověka, tím lépe. A tady je něco podobného, ale tady ve Skotsku e, e, měřili, jak daleko hřadujou te třevy od turistických tras. To třeba je taková velká slepice, že, jo, že oni taky na noc prostě jdou hřadovat. A když si nakreslíte závislost, kolik procent těch hřadovišť je jak daleko od e, turistických tras, tak vám tady vyjde rostoucí, rostoucí funkce. Ve všech případech, tady to mají na čtyřech lokalitách a všude vychází rostoucí funkce. Čili poblíž turistických tras je strašně málo hradovišť. Jsou takový blázni, který prostě jim to nevadí ty lidi. Ale většina, většina jich je někde, takových 200-300 metrů dál od těch turistických tras. Čili Tetřev nemá rád přítomnost lidí. Nesnáší lidský aktivity. Čili, abychom se nedostali pod tu minimum viable population, tak je třeba minimalizovat ty lidský aktivity v zemích, kde ten Tetřev žije. Jo? To vyplývá z tady těch všech věcí. No a co my, co my děláme? Děláme toto. Já vám ukážu Jeden příklad, já tomu říkám problém lanovky na hraničník. Tady to je jižní část Čumavy, to je Nová Pec, tady jsou hranice. Tady na druhé straně je Rakouska, Rakouská, Rakouský sjezdacký středisko. To je právě nahoře hraničník, smrčená na hraniční kata. A chytří, chytří pánové vymysleli, že Češi, protože tohleto lyžařské středisko je celkem blízko pro Fůru Čechů, Jenže oni to musí objíždět takhle daleko přes, přes Dolní dvořiště nebo přes Studánky. To jsou u vyššího brodu, jo, přechody. Vyšší brod nebo Dolní dvořiště. No a to je daleko. A lidé vymysleli, protože tohle je celkem chudý kraj, tady to Novopecko, Želnova tyhle ty věci, tak vymysleli, že zlepší, aspoň to tvrdili teda, že zlepší život těch lidí tady chudých, kteří žijou v takových obohých barácích, nějakých okálech prostě z doby komunismu a že jim tam nechají vydělat tak, že Češi přijedou sem a tady se u nich ubytují. A my jim tady vytvoříme lanovku, která ty lidi vyveze na hřeben. No a pak si celý den prostě tady budou sjezdovat na té rakouské straně. No a pak se zase vrátí a večer budou celý spokojený žít na té nové peci nebo někde poblíž. No. Uh, jo, ale problém je v tom, že tohle jsou nálezit třeba všechno. A vidíte, že tady je hotspot, třeba přímo těsně vedle té plánované trasy je přímo hotspot. Kdyby se, kdyby se jako tahle ta lanovka, lanovka vybudovala, tak tohle to může jít do háry. Někteří tvrdili, že ne, protože, protože pro tu lanovku potřebujete, když tady chcete mít lanovku, tak potřebujete nějakých 30 metrů průsek, tak tam vysokáte, prostě vyřežete pár stromů že jo, na 30 metrů. No a 30 metrů, teď to bude dlouhý asi 3 kilometry, takže oni to spočítali na 13 hektarů, prostě no tak 13 hektarů tam ubyde lesa. No a co? Jenže, vzhledem k tomu, co my víme, že ten tetřev, e, potřebuje pro svoje řadování a vůbec přežívání, aby měl klid, aby byl dál od toho člověka, tak ono nejde jenom o tu lanovku. Ale jde taky o to, že prostě tohleto, jak my tam vybudeme tu lanovku, tak tohleto se stane nevhodným bydlištěm pro toho třeba. Jo, a když dáme třeba tu, tak vychází z těch asi 500 metrů, prostě, jo, taková kritická mes, aby, aby kde už potom, kde už to tomu Tetřevu nevadí, tak máme 1030, je 1030 metrů, a z těch 13 hektarů, o kterých jsme mluvili na tom předchozím slajdu, najednou máme 340. A to už je sakra velký zmenšení toho, toho stanoviště pro Tetřeva. A může nám to zahýbat s jeho populací. Ta populace se může dostat po tu minimum viable population, a celý ten třev bude na celé šumově dohájet. Tak, Tak to je jenom ukázka toho, co, co tomu to, to se říká, říká takzvaný edge effects, okrajové efekty. Tohle to. Jaký jsou zásady při budování národních parků? Národní park by obvykle měl vypadat tímhle tím způsobem. Měl by mít nějakou jádrovou zónu. A to je ta nejcennější zóna, kterou chceme chránit. A aby Mu neškodili lidský aktivity zvenku. Třeba když tady budeme chránit teda ty třeba, tak bychom měli mít kolem toho nějakou nárazníkovou zónu, která bude pufrovat ty aktivity naše tady volem. To je to právě, co jsme říkali v souvislosti s tou lanovkou. To e, jedna věc. E, druhá věc je to, jak by měla ta jádrová zóna vypadat. Máme to podrobně rozebrané v těch našich knížkách a je tady ukáženo pár příkládků a stručně. Malá jádrová zóna je horší než velká. Logicky kvůli minimum viable population, minimum viable area. Prostě mnoho organismů potřebuje větší rozlohu pro to, aby tam vůbec přežili. Dost často bývá špatně, když ty tu, to chráněné území rozdrobíme. To se stalo třeba právě zase na té Šumavě. A e, e, nějaký chytrý lidi, e, prostě když se začali bát kůrovce, tak udělali 135 e, ostrůvků prvních zón, či těch nejvíce chráněných. Jenže oni ty sami malinkatý ostrůvky prostě těžko přežijou, protože, e, protože jsou tam, pokud tam není dobrý propojení mezi nima, tak populace, které žijou tady, musí být malý a snadno vychcípají. To je to zase, co jsme se mluvili, na té minimum viable population. A e, buď teda musíme zajistit ideální migraci mezi těma jednotlivými malýma částma, anebo to prostě sloučit do jedné velké části, tomu se říká arondace. A pokud se týče tvaru, když bude mít dvě stejně velké jádrové zóny a jedna bude takhle placatá a druhá bude kulatá, tak je lepší mít tuhle tu kulatou. Protože vliv těch edge efektů, jak jsme o nich mluvili s tím, v souvislosti s tím tetřevem, bude tady menší. Tady je menší, menší procento území, ty jádrové zóny, který je ovlivněný zvenku. Zatímco tady kdekoliv v podstatě máte blízko ven. Kdekoliv bude tam kočka prostě, která bude chytat, chytat No tak kočky vlezou někam semdle, takhle, jo, ale semdle už nevlezou. Tady vlezou prakticky všude. a tady, co jsem říkal, prostě, když už to máme rozdrobené a nemůžeme jinak, tak bychom to měli aspoň propojit. Ty jednotlivý malý, malý enklávy, který tady máme a který chceme chránit. Uh, čili dobře je kulatý a pufilovací zóna kolem dokola je, nebo ta, ten edge efekt je, je malej. Uh, když to máme placatý, tak ten edge efekt zasahuje vlastně skoro, celý, skoro celou tu část, co budeme uh, chránit. Stejně tak, když to bude nějaký takový ameoboidní, tak tady to prostě to je odsouzený k zániku. Že jo? Tohle je odsouzený k zániku a tak. A, tak Další, další taková velká, velká otázka, kterou se zase bude vás každý ptát, když se dojde na ochranu přírody, bez ano či ne, ono mezi lidma, to je kácet nebo nekácet. A e, bez je takový přístup k tomu chráněnému území, že prostě ho necháme, e, necháme, e, e, necháme ho být prostě, jeho vlastnímu životu a tvrdíme, že to je proto území nejlepší. Ne vždycky to je ale pravda. A my jsme měli různý úrovně toho, tý biodiverzity, kterou chráníme, genetickou, druhovou, ekosystémovou. Pokud jde o ekosystémovou diverzitu, tak většinou to bude tohleto pravdivý. Ale je dost, dost případů, kdy, kdy jako naopak je třeba pro účel té ochrany přírody uh, nějaký zásahy na té lokalitě provádět. A většinou to um, je a proto, že uh, se snažíme ne zachovat nějaký původní biotop, původní ekosystém, ale že chceme zachovat nějaký původní druhy nebo skupinu druhů. Já to předvedu na uh, Orchidejí. My jsme z Janu Jerzáku napsali takový zásady péče o orchidejové stanoviště a tam to podrobně rozebíráme. A to je jedna z orchidejí, orchidej a na anacaptis pyramidalis. Uh, ten má v čertorích, což je taková hm, chráněný území uh, na Jižní Moravě, nejbohatší populaci v celé uh, republice. To jsou ty Čertorie. A, a tyhle ty populace my musíme udržovat kosením. Jinak by nám časem vychcípali. O co tu jde? Tady nejde tohleto, co tu vidíme. To není nějaký ekosystém, který tu žil po tisíce a deseti tisíce let bez člověka. Tohle to člověk začal před nějakýma desítkama, stovkama let, let kosit nebo pást, vypásávat. Kdysi, kdysi tady byly možná, možná nějaký pratuři a zubři a takovýhle, který to v těchto místech taky vypásávali. No, ty jsme vyhubili a teď to začalo zarůstat. Že? A my jsme to teda začali, začali, kosit anebo vypásávat a tím jsme vytvořili vlastně umělej ekosystém. Ne nějaký přirozený, který tu byl po 10 tisíce let, ale člověkem vytvořený. Jenže v tom člověkem vytvořeném ekosystému zůstaly určitý kitky, třeba tyhle ty orchideje, které už dneska jinde nejsou schopné přežít. Oni ty orchideje jsou slabí konkurenti a kdysi, kdysi oni měli, to třeba jsem viděl v Americe, jak to, tu jejich strategii, Jo, tam, kde prostě ještě člověk ve prostě když jdete někde o pustině tam, tak oni mají strategii, že vytvoří miliony, desítky milionů semínek. A skutečně, protože my jsme počítali, každý květ, který, nebo každý plot té orchideje má za sobě tisíce tisíc, pět tisíc semínek. A tedy, když si vezmete, že těch plodů bude mít desítku nebo několik desítek, tak to už máte uh, skoro 100 tisíc. A když si vezmete, že na té louce jich máte, nebo v populaci, obyčejnej malé populaci, jich budete mít nějaký desítky, tak už jste na milionech semínek. A oni, ty orchideje, uh, jak jsou slabí konkurenti, tak evoluční zkušenost pro ně je ta, že tady dlouho nevydrží. Nikde dlouho nevydrží. Tady, když to budeme kosit, tak jo. Protože my jim, to, my jim pomůžeme tím kosením, aby tu vydrželi. A když bychom to nekosili, tak ono to zaroste a ty orchideje budou převálcované nějakýma, nějakýma agresivnějšíma travama nebo prostě jinýma rostlinama. A chcípnou. Toho takových příkladů vám tady můžu uvést. Třeba v e, fůru, prostě my jsme dělali e, stavačku Kačka, Orchis Mo, dneska Anacantis Morio, a dělali jsme asi 20 lokalit, e, sledovali jsme prostě jejich životaschopnost a tak, kdysi před nějakými 25 lety. A teď, když jsem po 20 letech e, tam přišel, e, tak nevím teď přesně, ale asi třetina minimálně těch lokalit už nežila protože to byly louky, kde lidi prostě to nekosili, takový pro ně nezajímavý, ekonomicky nezajímavý louky. Oni to nechali bejt, no a tam prostě to převládly různé trávy a orchideje, šli co grunt. A tohle na to právě byla ideální ta strategie orchidejí, že měli těch miliony semínek, které vypustili, oni byli lehonký, krásně odnese vítr daleko. A z těch milionů semínek, když má štěstí, tak nějaký se dostane někam, kde to třeba rozroli prasata. To je takový typický, uh, jo, jsme viděli na louce, které, kde byly prasata divoký, oni to tam rozroli a to se strašně líbilo orchidejím, orchidejí jak blázen tam. Uh, tak jo, nebo něco podobného, kde to bylo nějak porušený, tak ty orchideje tam, uh, tam uh, přistanou a pokud tam najdou ještě symbiotickou houbu, je další věc, tak můžou přežít, vyklíčit a vyrůst a založit novou populaci. A tak v krajině prostě kdysi, kdysi byly byly tady najednou se objevila populace, tamhle se objevila populace a tak dále. Oni dlouho nepřežili, ale zase se pak objevila někde jinde populace. tohle tohleto v naší krajině zemědělské, řepkových polích, to prostě už nejde. Protože těch vhodných lokalit, díky tomu, že, nebo to je mikrolokality, jo, to mluvíme o čtverečních metrech třeba, těch mikrolokalit už je e, strašně málo. Protože prakticky celá naše krajina jsou, neříkám jenom řepkový, ale prostě pole, který se každý rok vořou. No tam žádná orchidej nepřežije, tam nemůže vyklíčit. Jo? I ty uh, louky, Kulturní, tam jsou zase dost agresivní trávy. A jednou za čas, aby se to oživilo, tak je to převořou, chvíli tam něco pěstují a pak zase s tou dělají louku. Čili ty orchidie by sami o sobě nedokázaly pomocí té svý tisíciletí vybudovávané strategie přežít. Díky tomu, že my jsme tu krajinu úplně změnili. A proto, když nám jde o druhovou, diverzi, druhovou ochranu, čili o ochranu těch orchidejí, tak musíme tyhle ty uměle vytvořené louky kosit, aby nám ty orchideje tady přežily aspoň na té umělej louce. Takže tady zásahy jsou dobře. Tady je zrovna, jak jsem, se, jak jsem vám povídal o tom Orchis Morio, nebo Anacamptis Morio dneska, tak máte srovnání. Tohleto je louka, která je pravidelně kosená. A podívejte se, to tady je právě ta Anacamptis morio, ta kukačka. A podívejte se, jak to vypadá. A tady to je louka, kterou to víte, to je malá loučka, to jako nikdo sem s traktorem nepojede i kosit. Chráněný to není, čili nikdo ani nezaplatí to, že tady někdo bude kosit. A takhle to vypadá po 20 letech. Kdysi tady bylo celkem dost orchidejí, ale jak to prostě takhle zarostlo, tak tu jsem nenašel už ani kvíteček. To je ono. Jestliže ovšem se díváme na, na nějaké ekosystémy, třeba ty horské smrčiny na Šumavě, tak zásahy tady způsobí vyhynutí druhů. Představte si, tohleto je horská smrčina. Když tam někdo provede tohleto, No tak si dovedete představit, co to asi udělá s těma kitkama, které tady byly. To prostě oni rozmašírují a nezbyde tam nic. Nehledě na to, že tady se změní úplně teplotní a vlhkostní režim. Eh, eh, Organismy, které byly zvyklí na tenhle ten stín, který, i když tam přijde kurovec, on ten stín tady bude dost dlouho ještě. Poté, co ty stromy uschnou, tak tady zbydou ještě ty z s větvičkama, pak větvičky odumřou a takhle. Ale mezi tím tady vyrostou tady ty malinkatý stromy, které tady semotámo jsou. No a, a, zase tam vznikne s tím. Takže tyhle ty um, kytky, které tam, který tam teďko vidíme, tak jako přežili už tady tisíce lid, přežili stovky kůrovcových epidemií a furt tam jsou. No, ale jestliže tady uděláme takovouhle paseku, tohle to je ten slavný ptačí potok, jestli jste slyšeli v roce 2007 až 2013, když byl ten hurikán Kirill, tak uh, tam, to je právě ta, tam, kam se přivazovali k těm stromům a takhle. Co se stane? Uh, aby jsme nějaký čísla tady použili. Uh, aby jsme ukázali na číslech, že zásady způsobí vyhnutí druhu. Ty červené sloupečky, tady to, jsou, jsou druhy, druhy střevlíků, respektive epigeických brouků, ale z části střevlíků, které byly nachyta, nachytaný do paracích pastí. Parací pasti to jsou takové, vezmete, koupíte si pivo v kalímku, ten to pivo vypijete a zbyde vám kalímek. A ten klímek zahrabete do země, tak, aby byl do roviny z zemí a necháte to tam bejt. A ty střevníci do něj napadají, no vy tam přijdete po nějaké době a určíte je, no a zase ty střevníky pustíte prostě. No a dělal to jeden kolega, bečvář, a zjistil, že v takzvaně zeleném lese, to znamená v lese, kde ještě kůrovec, nepůsobil. Já mu neřeknu teď leta už, ale bylo to někde kolem Plešního jezera, tuším. Tak žili tady ty druhy střevlíků, to jsou ty červené sloupečky. Tohle to byly druhy, které byly typický pro takovou horskou svačinu. A pak na jiné lokalitě se podívali na šedivý les. To je les, který právě byl napadaný nedávno kůrovcem a ještě tam jsou nějaký ty, ty a takhle. Podívejte se, že ty druhy tam v podstatě všechny zůstaly. Objevily se tam nějaký světomilní, tady ty, ty modrý, tady, tak pár druhů se tam nových objevilo, ale ty cený druhy, kvůli kterým to chráníme, tady ty druhy, ty tam zůstaly. Ale když přišel na tu paseku, to je právě to, jak jsme na tom předchozím obrázku, to je tohleto. Tak když přišel na tu paseku, tak tyhle ty původní druhy, které tam byly, z velké části vyhynuly, některé tam zbyly, ale z velké části vyhynuly a objevily se tam nový světlomilný druhy. Čili je vidět, že prostě ten lidský zásah tam způsobil vyhnutí, lokální vyhnutí, ne, že by vyhnuli v celém světě, ale tady na tom místě prostě ty cený druhy, který tady žili, vyhnuli a byly nahrazený nějakýma druhama, který tady vůbec domácí nejsou. Čili, když se ptáme bez ano či ne, na tady těch dvou příkladech, když máme, když máme ekosystém, který byl kdysi přirozený, my jsme ho degradovali nějak prostě, a víme, že jsme teda na něm udělali nějakou prasárnu, tak potom ho můžeme buď nechat, ať se teda sám vrátí zpátky. To je ten případ třeba na Šumavě, že teda místo původních jedlo bučin tam nasázali smrky tak my to můžeme nechat, ale bude trvat, já nevím, 500 let, než tam zase vzniknou ty jedlobučiny. Nebo tomu můžeme pomoct postupně opatrně ty nepůvodní smrky, které nemají žádnou ochranářskou cenu, dole, dole, ne nahoře v těch horských smrčinách, ale dole. Ty, který vysázel člověk, vykácet nebo postupně kácet a nahrazovat prostě těma seminářkama buku a jedlí. Buď anebo to nechat zase přirozeně zarůstat. Tohle to, do jaký míry to máme dělat tak, či onak, to už záleží na citu prostě toho místního člověka, který jako jeho cílem by mělo být, aby časem jsme se vrátili do toho původního stavu, aby tady vzniknul ten původní ekosystém, který se tu obnovil a který my jsme porušili. Uh, uh, Čili to je prostě asistované asistovaný převedení toho degradovaného ekosystému do přirozeného stavu. A někdy potřebujeme, dost často je to, buď, buď z tohohle titlu, anebo z hlediska té druhové diverzity uh, a druhové ochrany, uh, Aktivně zasahovat. V jihozápadní Austrálii se třeba zakládají požáry uměle. V Chitvanu, v tom národním parku, o kterém jsem tady před chvílí mluvil, se třeba prosvětlují lesy. A tak dále. Já to teď tady převedu na příkladech. Jihozápadní Austrálie je rájem orchidejí. A biodiverzita těch orchidejí je udržovaná místním a oni, tady, oni ty požáry tady vznikají sami od sebe. Protože tu sucho létě a prostě tady najednou to, to všechno prostě vyhoří. jsou místní orchideje prostě, kdybyste vůbec nevěřili, že to orchidej tohleto. To. A, a je krásný pozorovat, když tam jdete a přijdete na <kly> hlouku, která před pár lety vyhořela je tam samý popel. A vy tam, vy tam e, najednou vidíte takhle nesměle vykukující tyhle ty orchideje. Australáci dokonce dělají to, že oni nazbírají ty jejich semínka, asi napěstují spíš, a prodávají semínka s trochu substrátu, který pochází tady z těch míst a s troškou popele. A vy to smícháte všechno dohromady. A ty orchideje vám tam krásně naklíčejí, protože právě ten popel je roznětkou pro to, aby ta orchidej jim vyklíčila. Čili to je, to je disturbance, která vlastně udržuje biodiverzitu. Prosvětlování lesů. V Četvanu se stalo to, že oni takhle, když se podíváme, tohle to je Nepál a tady máme někde Katmandu a tady to je Národní park Chitwan. Je to takový subtropický les, kde žijou všechny možné zvířata, tygři, leopardi, sloni divoký a tak dále. Byly tam kdysi dvě vesnice, já chodou okolností zaměl, já, já mám několik, nebo měl jsem a ještě mám různý doktorandy z Nepálu. A jeden z těch doktorandů, který už je zase zpátky, byl jako kluk v jedné z těch vesnic. A oni přišli v Nepálu na geniální nápad, že teda budou chránit ten. Čitvan tím způsobem, on původně ten Čitvan byl královská honitba a král tam jezdil na slonovi a střílel tygry. A nebo nosorožce. A pak mu to zatrhli, udělali z toho národní park a teď, aby to bylo skutečně národní park, tak řekli, tak výborně, bude tady bez zásahovost. A vystěhovali ty milý dvě vesnice za hranice toho národního parku. A co se stalo? V ty lidi, co žili v těch vesnicích, mývali kdysi, když tam ještě byli, svoje slony, který spásávali takzvanou sloní trávu tam. To je taková 3 metry vysoká tráva, i to nemám na fotce, 3 metry vysoká tráva, která, která prostě dá dostatek žrádla tomu slonovi, kdyby měl se pás na tady tom, tak cípné hlady. Že? Takže oni tu trávu redukovali a právě udržovali takovýhle, takovýhle by holiny, žijo? prostě ty louky, kde žili jeleni a ty jeleni byly zase potravou pro tygra. No, ale tygra stále ubejvá, když to, když to, prostě počítáte, se dá spočítat zase, kolik těch tygrů tam je, tak tygra ubejvá. A hypotéza je, že tygra obejvá, protože nemá co žrát, protože tam obejvají ty jeleni, který teďko, když tam nikdo nespásá tu sloní trávu, tak nemají co žrát, protože těhle těch luk je ten čím dál tím míň a tudíž následkem toho ubejvají jeleni, následkem toho ubejvají tigři. tygři. My jsme s tím klukem dělali takový výzkum, spíše interakce mezi tigrem, levhartem a Místníma, místníma, a místníma lidma, čili oni občas žrali kozy, hlavně leopardi žrali kozy těm místním a místní zase stříleli leopardy a tak dále. Prostě legrace veliká. No ale, ale, jako z toho, co jsem, z těch čísel, co jako my jsme nějak dostali, tak mi připadá, že ono to nemuselo být tohleto. Že, že, prostě to zarůstalo tou slaní trávou, ale že pravým důvodem pro, pro úbytek toho tygra byly v té době, když já jsem tam ještě jezdíval, byli Mao, maoisti, kteří se tam skovávali a stříleli ty tygry a potom je draze prodávali Číňanům jako ty, ty části těla prodávali prostě pro čínskou medicínu. Takže to je moje hypotéza, kterou nemám Nikde jsem nepublikoval, nemám ani prověřenou, ale myslím si, že něco na tom bude. Nicméně, tady, když ta. Když ta sloní tráva se rozrostí, tak skutečně může škodit třeba těm jelenům, které skutečně teda budou mít méně, méně pastvy. Takže co se teď děje, je, že oni jednak to vysekávají, tady vidíte ženský, který to vysekávají, a jednak eh, tam pouštějí lidi na slonek z toho okolí, no a ty sloni prostě se tam jdou na pás, žerou k sloní trávy a spokojenost na všech stranách. Mimo jiný, eh, ty sloni jsou Uh, skvělý pro uh, wildlife, prostě turism. Uh, oni, když zaplatíte, tak vás takhle posadí na slona a my se, vy se můžete pohybovat mezi, uh, mezi nosorožcema, který se vás vůbec nebojejí, protože uh, si myslí, no prostě je to zvíře je to slon, no jestli tam je něco na něm, to oni si, si neuvědomí. Tak, takže tady je to pro, zase prosvětlování lesů, je aktivní a management, aktivní management eh, eh, nějakého národního parku. S jiným doktorandem jsme dělali jinou věc. Oni tady mají v tom Nepálu eh, takový ty subtropické eh, národní parky, na jihu, v nížinách a na jižní jí, na straně, či tam, kde je teplo, to je ten Čitván, Bardia, tady a další. A potom jsou ty horské, to je Šivapury, eh, Anapurna, to je Conservation Area, to není Národní park, a tak dále, Langtank, eh, tady je Sagarmata, Národní park, a tak. No a eh, obava je, že až dojde k globálnímu oteplení, většímu, čím dál tím většímu, tak budou potřebovat tyhle ty, tyhle ty mm, organismy prostě nějakým způsobem migrovat. Tak my jsme hledali, oni už tady mají tohle, toto už jsou vymyšlené teda, vymyšlený koridory, kudy by mohli se prostě propojovat ty jednotlivý národní parky a my jsme, my jsme dělali jeden koridor tady, který teda zatím zrealizovaný nebyl, ale data už prostě na to vláda má, ta nepálská. Takže to je zase asistovaná migrace, že my prostě připravíme uměle nějaký koridory, no a když si to zvířátka vyberou, prostě tak tudy půjdu. Když si to nevyberou, tak tudy nepůjdu. A, takže a, závěry jsou, že Největší problémy v současnosti jsou ztráty přirozených stanovišť, invazní druhy je klimatická změna. Zásahy v těch národních parcích by měly být výjimkou, která by sloužila k obnově degradovaného ekosystému. A měli, by, měli bychom se snažit zachovat součásti ekosystému a procesy hlavně, ono nejde jenom o ty druhy, ale procesy mezi nima tak, jako kdyby tu nebyl člověk, nebo kdyby tu nebyla technická civilizace. A, jak jsem říkal, v národních parcích teda chráníme většinou poslední zbytky ekosystémů, který mají přirozený druhový složení, či takový, jaký by měli, kdyby zde vůbec nezasahoval člověk, a který byly v minulosti člověkem minimálně ovlivnění. A tam teda v takovýchto ekosystémech je vhodná bezásahovost. Na orchidejových chlukách ne, ale tady ano. Uh, tak. Ale existují škůdci, existují invazní druhy. Co s tím? Když tam přijdeš, když přijde do Národního parku nějaký škůdce, třeba ten náš kůrovec, uh, nebo nějaký invazní druh, co s tím? <kly> Odpověď bychom měli hledat v zákonech populační dynamiky. Zase si tady přihřeju polívčičku a když tak si přečtete tuhle naší knížku, co jsme napsali s Alanem Berimenem, o systém systému, o populační dynamice, nebo tady to, to je na orchideích, různý prostě populační dynamiky. Jo? A e, v podstatě a ta populační dynamika e, dochází k tomu, že buď máte nějaký rovnovážný stav, velikosti populací oscilovou kolem něho, nebo máte nějaký pravidelní oscilace, anebo nějaký občasní gradace, anglicky outbreaks. je prostě jako dlouho nic a potom najednou outbreak. To je právě ten kůrovec třeba. Jo? A teď tohleto bychom si měli vzít na zřetel, když se budeme bavit o tom, co s tím dělat. Já vám ukážu příklad, Tady to je chorostinová fumifrána, která vám ničí, ničí, ničí stromy v Kanadě. A tam, tam Royama měl jednak svoje data na měření, kolik tam bylo. Jednak data z... A tohle to byly z tree rings kde mu to indikovalo, že prostě někdy ty letokruhy byly úzký, tudíž, že tam byl nějaký problém, no a potom nějaký historický záznamy. A došel k tomu, že prostě tady došlo k takovejhle oscilaci. A když si vezmete, kdybyste chodili na moji populační ekologii, tak zjistíte, že mezi systémama, v systémech dravec-kořist je typická populační dynamika právě takovýhle oscilace. Krásný data mají na to Kanaděni z 19. století, z, tam z oblasti Hudsonského zálivu na severu Kanady, severovýchod Kanady, kde odkupovali kůže a zaznamenávali si, kolik jich odkoupili a z toho měli asi stoletý data o tom, kolik tam bylo odkoupených rysů a sněžných zajíců. No a zjistilo se, že opravdu ty počty tam krásně oscilovaly. A modely populační dynamiky ukazují, proč je tam taková zpětná vazba mezi tím travcem a kořistí. Tohle je vlastně taky dravec, že jo? Ten, škůce, ten hmyzí škůdce je jakoby dravec na tom, na tom stromě. Jo? Když by se, takhle ještě si všimněme, že tady to je logaritmus. Kdybychom to odlogaritmovali, tak u těch lesních škůdců to vypadá tak, že vždycky je nějaký, nějaký, exponenciální nárůst a potom to klesne. A je dlouho klid a zase to vzroste a zase to klesne. A tak dál. není to, nyní to jediný případ. Tady máme obalače modřínovýho, ale ta potvora, z údolí Engadin ve Švýcarsku. A zase vidíme přesně to tež. Exponenciální nárůst, strašný pokles, dlouho nic, nárůst, pokles. Tenhle ten nárůst, on je oportunista. On tehdy, když má dobré podmínky, tak Většina těch lesních škůdců prostě najednou se namnoží. Dobré podmínky jsou třeba to, co měli kůrovci tady v České republice v posledních pěti letech. Bylo horko, sucho a dobrý lidi jim hezky nasázali potravu, čili sprky do míst, kde bylo nízko, kde tomu smrku už bylo takhle horko a ještě když bylo extra horko, tak ten smrk už prostě měl problémy s, s vůbec s přežitím. Měl málo pryskyřice a on se smrku, smrk kůrovce brání obvykle tím, že toho samečka, který přilítne a začne dělat tu snubní komůrku, na kterou potom láká samečku, on ho zaleje pryskyřicí. Kůrovec se tam utopí je po kůrovci. Problém má ten smrk, když je kůrovci je moc, třeba když přilítnou prostě z nějakého polomu, kde se namnožili, to se stalo právě na Šumavě, a, nebo když je horko a ten kůrovec má tý z málo. Jo, tak ten kůrovec se potom namnoží, nebo, nebo prostě jiný lesní škůdce, to je jedno, který. No a velice brzo se ale Cípne, protože on je, on je jako lidi, on si neuvědomí, že by se měl domluvit a že by si to měl nechat to žrát do chvíli. Ne. Oni prostě uh, já, já, já a prostě on se množí co nejrychlejš dovede, ty ostatní taky, no a dopadnou tak, že za chvíli nemají co žrát, no a prostě pochcípou. Oni tam nějaký přežijou latentně, No, a po nějaké době, až zase něco nastane, třeba přijde nějaká vychřice, pokácí nějaký stromy, který se nemůžou bránit, na těch se namnoží a jde to znova. Když se teda vrátíme k tomu kurovci, tak krásný příklad o tom, jestli kácet nebo nekácet, je tady. Já to nebudu moc komentovat a nebudu k tomu vytvářet svůj názor, ale když tady máte. Vývalý Československo, Čechy, Slovensko. A já se bavím o tomhle kousku, kde jsou vysoký tatry. Tady je Polsko. Tady je to zvětšený. A v této oblasti e, došlo ke gradaci kůdovce. A na obou stranách je národní park. E, to zelený jsou data z Tatranského národního parku. A to, jaký je to hnědý jsou data z Tatranský park na Rudovi, čili z Polska. Poláci tam nezasahovali, nekáceli. Slováci káceli. A co vzniklo? Tohle je to odhad množství kůrovců. My samozřejmě nemůžeme počítat jednotlivý broučky. Ale jak se to dělá, je, že počítáme kůrovcem napadený stromy. A počítá se, že jeden strom jeden kubík zhruba, čili toto je zhruba počet kubíků na hektar, čili počet kůrovcem napadených stromů na hektar. Jo? čili 10 kůrovcem napadených stromů na hektar. Abyste si představili, na hektaru je zhruba tak 400 stromů v tom, té smrkové monokultuře. Jo? Kůrovec se nám tam namnožil, exponenciálně takhle narost. A u Slováků, který káceli, narost na mnohem větší hustotu, než u těch Poláků, který nekáceli. Teď to vysvětlete, já nevím. Co se stalo potom, je, že těm Slovákům, který káceli, ten kůrovec klesnul dřív, a těm Polákům tam ještě zůstal. Tohle chápu, protože vlastně to kácení, podle mě, to kácení tady nemá v podstatě žádný smysl. Nemá, jako v téhle tej růstové fázi, prostě to nezvládnete. A to je vidět teda na tom, co se stalo, teď prostě stalo v České republice. Jo. Nezvládnou. dělají, co můžou. A 99,7% republiky jsou, jsou, místa, kde si můžou kácet, jak chtějí. Jenom tři desetiny procenta jsou těch chráněných, který jsou ty chráněný, kde se kácet nesmí. No. A přesto, že můžou kácet, jak chtějí, prostě ho nezastavili, to kůrovce, on letěl. Jo? Ale v okamžiku, kdy už dosáhne nějakého toho maxima a jsou tam nějaký zpětné vazby, Jednak on sám už má málo žrádla, e, namnoží se tam boverie, to je taková houba, e, která ho škodí, namnoží se ho paraziti. A teď, když přijde ještě člověk, který to kácí, tak tam potom to kácení může mít jakýsi vliv a e, ten pokles toho kůrovce nastane rychleji, než když se nekácí. Kdo byste chtěl se o tom dozvědět detaily, tak je to tady ten článek. E, tak, a jak to je v, poslední, v posledních letech? E, tady je za, od roku 2005, jo, ono bylo v podstatě takový klid s kůrovcem, že jo. Teď to začalo tak nenápadně v roce 2015. Tohle to byly ty čtyři, ještě byl rok 2019, to tu nemám, e, čtyři, pět let, který byly horký. A podívejte se, jak začal růst. Tady je 11 milionů. Uh, jo, tisíce, metru, tisíce kubíků, tisíce stromů jo a 11 tisíc tisíců, nebo 12 tisíc tisíců je 12 milionů. A loni v uh, loni 2019 to bylo, to bylo asi 30 tisíc, bylo to už někde tady. Jo Obrovský nárost. A ten nárost byl no, částečně taky tady, ale ne na Šumavě, já vám to tak chvíli ukážu, ne na Šumavě, ale v Pršumaví tady hodně toho bylo, hodně toho bylo na Vysočině a velký kvanta toho byly na Severní Moravě, Jesenicko a tam. Tady to jsou čím tmavší, tím větší, větší množství toho kůrovce. Jo? Či zdaleka to není vůbec nějaká věc Šumavy, ale ten průšvih byl tady, Severní Morava a Vrchovina. Jo. A bylo to právě proto, že tady v těchto místech byly ty smrky nasázané nízko, kde, kde prostě, e, jim bylo už i tak horko a teď, když bylo jo horko a ještě sucho, tak prostě oni už se tomu kurovci e, neubránili. Jenom troška historie a současnosti. Oni do těch nazdálků e, říkají, no on se Rozšířil do celé republiky z té Šumavy. Když prostě už nemají argument, tak si chtějí přesvědčit svět, že se kůrovec rozšířil ze Šumavy. Ale podívejte se na skutečný data. Tohle nejsou žádný data prostě nějakých nazdárků, ale pramen je výzkumný ústav lesního hospodářství a myslivosti, který pracuje pro, pod ministerstvem zemědělství. A jsou to dobrý odborníci. A každý rok vydávají takzvaný zpravodaj ochrany lesa. Když si to vygooglujete, tak si tyhle ty mapičky můžete najít sami na internetu. Je to v suplementu, myslím, vždycky to zpravodaje. Máte, každý rok máte takovouhle mapičku a Dál už to nejde. Do, do, dřív než do roku 2005 mapičky už nejsou. A data na to mají a ty místní tvrdí, teda ty, ty lidi z toho výzkumáku tvrdí, že to bylo úplně stejný. Prostě ten kůrovec, ano, byl teda na jižní, jeho západní Čechy, byl trošku tady a byl na severní Moravě. Vždycky, podívejte, jižní, a západní Čechy, severní Morava a něco, vrchovina a tak dále, 27. Tady začal Tady začal Kirill. To je ta, ten hurikán, který přišel v roce 2007, vykácel fůru stromů a lidi začali bláznit, že prostě se tady bude malé, no, vychcípali se starý stromy, no, a jsou tam dneska nový strom. Ale na té severní Moravě to bylo taky. A naopak, v dalších letech potom, když teda ten kůrovec začal růst, ono tady v roce 27 tady ještě nebylo skoro nic, jo? když se podíváte na šumov. tak tady na té severní Moravě to začlo růst stejně prostě. Ten, ta Šumava zdaleka se nevymká. Jo, ta severní Morava je většinou ještě na tom hůř než, než ty Jižní Čechy. Nebo jeho západní Čechy. Jo, a tak dále, pořád to prostě, jo. Či standardně tam není něco, že by přelít ten kůrovec, jak to lidi tvrdí. To no, tvrdí, ale nemají to naprosto ničím podložený. Data hovoří zcela jasně, ten kůrovec v těchto oblastech byl vždycky. Ne, že by tam přelít ze Šumavy, ten tam byl. Podívejme se na současnost. Uh, to je úplně nová kůrovcová mapa která vyšla teď nedávno a tady máme tohleto tmavě červený, či tady, to jsou jeličnatý souše, který našli v červenci při, při kontrole, který prostě stromy uschly. Podívejte se, to červený všechno. A tady to je, jsou taky suchý, ale ty jsou nespracovaný od dubna už. Čili nespracovaný, nespr, Nespracovaný, myslím, od září minulého roku, 2019, do teďka. Jo? Čili to, co je červený, jsou prostě souše, který někdo nechal a nepokácel. Když je pokácíte teďko, tak už ničemu nepomůžete. Ten kůrovec, co to je dávno vylít, a prostě jako populační dynamice toho kůrovce neuškodíte. Ty už nebo ty stromy se musí pokácet, pokud chcete teda kůdovci uškodit, je musíte pokácet tehdy, když v nich ještě ten kůrovec je, když vidíte drtinky z toho pod, dole na, na stromě, že teda jsou tam, jsou tam ty, komů, ty, ty, ty chodbičky jejich jo, a z toho vy, vypadávají, říká se tomu trtinky, jako, jako piliny. A, jo, a když mi někdo bude povídat, že prostě jako přichází ze Šumavy, tak se podívejte, kolik je souší na Šumavě. Jsou tam, jsemotámo, jsou někde ale srovnejte to tady. A to jsou souše, které ty lesáci mohli kácet a nevykáceli je. Proč je nevykáceli? Protože to nestíhali. Tak ať mi nikdo nepovídá, že prostě jako oni jsou schopní to jako toho kůrovce tím kácením zregulovat. Nejsou. Jestliže ten kůrovec jde, tak jde. Jde exponenciálně a žádný kácení v té době nepomůže. Tady jenom srovnám. Jo, to je ze stejné mapy, ale jenom jsem tady udělal výřezy. Prostě tohle je Jihlavsko, Slavonice a tak. Jo, tady máte Brno potom, jo, severně od Brna. Takhle to vypadá. Takhle jsou souše u Brna. Brno, Jihlava. A tohle to je Národní park Šumava. Vás. Jo. Podívejte se ten rozdíl. Uh, jedna věc, o které se teď kvůli který se teď křičí, je Boubínský prales. Nevím, jestli jste to o tom slyšeli. Boubínský prales, jeden z našich nejstarších pralesů, uh, je v podstatě ta jeho jádro, je někde tady a bylo založený, teď vám neřeknu přesně datum, ale prostě už hodně dávno. Tady je hora Boubín a jde to nějak takhle. A tady nahoře jsou v těch nejvyšších polohách jsou teda horský smrčiny. Tam samozřejmě by se kácet nemělo vůbec. V těch nižších polohách je taková mozaika jednak jedlobučin, protože tady jsme už potom níž, jo? tady jsme už někde, já nevím, kolem toho pod těch tisíc metrů, tady máme ještě 12, jo? ale když to jde dolů, tak jste někde kolem těch tisíce metrů, kde, kde e, už jako začíná převládat buk, buk jedle a smrk je mezi tím, či smíšený les. A je to jako promíšený, je to taková mozaika takového lesa, který je velice cený, protože to jsou jedlobučiny, které už málo kdo dneska jsou. A smrčiny, který tady někdo Vysázel v době, když se prostě to, to zežral kůrovec nebo se to vykácel, někdo tam zasázel smrky. No a co se stalo? Na určitých místech tady vidíte, že uh, jsou. Ježíš, Maria, tohle to je. Tohle to je. To jsou souše, myslím, a tady to jsou pokácení. Nebo naopak, myslím, že tohle jsou souše a tohle je, je pokácení. Kolem Boubínského jezírka, jestli to tam někdo znáte, tak tady, ono se prostě podél kaplického potoka, tady vzniklo takový určitý ohnisko kůrovce. Ale jak se zdá, tak to nijak moc se nerozšiřuje. <kly> A je otázka teď, co s tím? Zasahovat, nezasahovat? Někteří lidi, i lesáci, takový rozumný lesáci, ochranářsky založený, říkají radši zasáhnout, aby to nešlo do těch částí, které jsou skutečně ceny. No ale co? Když to půjde sem, no tak prostě vycípá ta horská smrčina no, a stane se to, co na Šumově, vyrostou tam zase mladý smrčky. A když to bude tady v těch místech, kde jsou ty ty smíšený, smíšený lesy, no tak tam bude mít ten kůrovec těžkou práci, protože protože najít smrky mezi těma bukama a jedlema není sranda. A jak vidíte, on se tam ani moc nechce šířit. Jo? Ono je, tam jsou v okolí, tady v okolí prostě, jsou různý ohniska, no tak ty ať kácej prostě, proč ne? Že jo? Ale e, jako asi, asi by to se mělo nechat taky bejt. Protože když už ty lesáci, jak jsme viděli na tom Brněnsku a Jelasku, mají takový plochy, které nejsou schopní pokácet, tak proč chtějí kácet národní přírodní rezervace? Tohle to, černě ohraničený, je všechno národní přírodní rezervace. Já vám prozradím, že v tom asi budou peníze. Protože oni dostávají velký mnoha milionový újmy za to, že oni nemůžou dělat to, co by chtěli. Že nemůžou kácet. Oni by chtěli kácet a oni nemůžou, protože je to přírodní rezervace. A za to dostanou peníze. Či oni jako, trvají na tom, my chceme kácet, aby dostali peníze. Takže tak je to naší ochraně přírody. Co teda dělat? V tom současném stavu kácením se snaží tu gradaci zpomalit, prosím, zastavit ji určitě nejsme schopní. A je gradace je tak veliká, že určitě nechtíháme pak kácet všechno, to jsme viděli na těch mapách. Hospodářských lecích kácek, proč ne? Ale jen tam, kde to má smysl. Jo, e, To znamená, když víme, že to stejně nezvládneme, tak se na to vykašlat, klidně to nechat cípnout. Ale kácet třeba na hranici, na takové té frontě toho, toho kůrovce, jo? tam kácet, aby on se mi nešířil dál. Jo? A samozřejmě nekácet vylítaný stromy, to se tu dost často děje, že oni prostě kácejí souše, kde je kůrovec byl loni a oni to letos kácejí. Ten kůrovec je dávno pryč. To prostě pro boj proti kůrovci nemá naprosto žádný smysl. To je jenom prostě vykazování práce, ale nic jiného. Naopak oni tím teda se zdržují a místo, aby káceli ty stromy, které by se měly, tak kácejí stromy, které vůbec s tím kůrovcem nic neudělají a v národních parcích samozřejmě nekáce, že, anebo v těch přírodních rezervacích, protože když nestíháme káce všechno, no tak proč v těch přírodních rezervacích, že jo? A v gradace poučení do budoucna. V nižších polohách sázet smíšený lesy a nezastracovat úplně samou obnovu, protože samou obnova je zadarmo. Ani v těch hospodářských lesích, prostě když to necháme samou obnově, a teď ovšem se to musí teda promýšlet citlivě, že jo, ale pokud tam je šance na samoobnovu, proč to nenechat? Protože jako to je zadarmo. Takže to je asi kolem našich národních parků, aktivní, pasivní management a tak dále. Kdo se chcete dozvědět o Šumavě a těle těch věcech víc a národních a ochraně přírody víc, příští přednáška patří sice do velkého korzu, do u dvě, 2 ale je takovým volným pokračováním toho, o čem se povídal dneska.